Prázdniny začínají de facto pozítří a tak se hodí tip na jakýkoliv prima výlet. Co říkáte? Zajímaly by vás Maledivy, ale jsou trochu mimo váš rozpočet? A co takhle polské Maledivy? Právě tak se totiž přezdívá dvěma oblastem nedaleko česko-polských hranic a neplatí se tam žádné vstupné. Průzračná tyrkysově modrá voda, 5 bazénů a bezplatný vstup. Tak to vypadá na přírodním koupališti v areálu lomu Zakřovek. Je to boží, jako akorát, že to je dálka, ale je to super. Líbí se mi tu moc. Nejlepší místo v Krakově na vypočinek. Na tento výlet se ale vyplatí si přivstat. Areál bývalého lomu má totiž kapacitu 1000 lidí. A pokud je už naplněna, musíte počkat, až někdo odejde. Lom Zakřovek je kromě pondělí otevřený každý den od 8 hodin od rána. Koupat se tady ale lidé mohou pouze v přítomnosti plavčíků mezi 10. dopolední a 6. večer. Koupaliště Zakřovek se nachází nedaleko Krakova. Z Ostravy nám cesta po dálnici trvala něco přes 2 hodiny. Cestou zpátky jsme se pak stavili na polské Maledivy číslo 2 do parku Grodek. Ten je od Ostravy vzdálený necelou hodinu a půl jízdy. Parku Grodek se říká polské Maledivy hlavně kvůli těmto dřevěným chodníčkům. Chůzi a běhání ve vodě si užívají hlavně děti. Dobrá voda, hodně ryb, pěkné ryby jsou tady. Je tu dobře, je tu zábava. Bardzo mi się tu podoba. Moc se mi tady líbí. Moc hezký most tu je. Můžu se podívat na ryby zblízka. V parku Grodek je ale zakázáno koupání. Lidé sem tak jezdí hlavně na procházky. Mladí kvůli pěkným fotkám. Také tyto polské Maledivy lákají na vstup zdarma. Za jídlo a pití tady pak zaplatíte skoro stejně jako u stánků na našich koupalištích. Kopeček zmrzliny vyjde na 30 korun, hranolky na 80 a káva nebo kola na 48. Adriana Kubisová, CNN, Prima News.